this is Louis, darling. Mighty glad to have you back where you belong. You looking swell, darling. I can tell, darling. You keep growing, you're still growing, you're still growing strong. I feel the room swaying and the band's playing one of our old favorite tunes from way back when. So take a rap, fellas, or land on an empty lap, fellas. Darling, never go my way again. Rád bych tohoto muže představil, i když vím, že ho všichni velice dobře znáte. Je to Louis Armstrong, legendární postava našeho jazzového století. Opravdu na poslední chvíli se zapsal do knihy význačných hostů pražské Lucerny. I have a little baked thing, fellas. I darling never go my way. And don't you ever go my way. Darling never go my way again. Kdybychom měli čekat na konec potlesku, byli bychom tu hrozně dlouho a na to bohužel nemáme čas. Ostatně s Louis Armstrongem se ještě dnes večer uvidíme. Takže... Tak tohle je velký sál pražské Lucerny. Vejde se sem 3,5 tisíce diváků, kteří mají 13 000 krychlových metrů vzduchu na dýchání. 3 poschodí balkónů, 583 žárovek, parket, 672 metrů čtverečních. Samozřejmě jsou v Praze sály starší, vznešenější a památnější. Lucerně je teprve půl století. Ale žádný z nich nesoustředil takovou bohatost a pestrost společenského života jako právě Lucerna. Bylo tu tisíce koncertů, plesů, bálů, karnevalů, čajů o páté i o půl šesté, přehlídek, soutěží, estreát, solistů i souborů, aktivů, sportovních utkání všeho druhu, snad kromě skoků na lyžích. To by tady dost dobře nešlo. Proto tady dobře 65 milionů lidí. Kolik tu muselo začít lásek a kolik jich tady asi skončilo. A co piva se tady muselo vypít. A i když v poslední době dostala Lucerna vážného konkurenta v pražské sportovní hale, přece jen výhodná poloha v samém srdci Prahy zaručuje Lucerně ještě dlouhá léta prosperity. To konečně už věděli před 60 lety, když se hledalo místo, kam Lucernu postavit. Ostatně, pojďte se na to místo podívat, právě se tam kopají základy. Píše se rok 1906. Byla to pozoruhodná doba, ostatně jako každá jiná. Nový rok začal přímo výtečně. Pražský primátor dr. Karel Groš udělil 33 nových hostinských koncesí. Chovanci pražské chorobnice dostali větší kapesné. Zdravotní stav císaře pána byl zvlášť příznivý. Do světové války chybělo ještě celých 8 let a předběžně si válčili jen Italové s Turky. Maďaři se přihlásili k Džingischánovi a ztracená lebka knížete Karadjordjeviče byla konečně nalezena ve Křoví. A v Praze na Koňském trhu začali kopat základy pro stavbu Lucerny.
Palác Lucerna vznikal v místech, kde stávaly paláce Bělských a Erenthalských. Pokud se někdo pamatuje, kde tyto paláce stávaly. Za 6 let byla stavba pod střechou, včetně nového kina, dnes už léta pro adaptace zavřeného, včetně divadelního a kabaretního sálu s otáčivým jevištěm, včetně baru Yokohama a moudře situovaného dívčího penzionu Vesna. Potíže byly jen s velkým sálem, kde měl být první lední palác v Evropě. Pro stavební potíže z plánu sešlo. A tak dostal sál dnešní podobu a poslání jako společenské středisko Pražanů. Na střeše Lucerny měly původně být terasy s letními kavárnami. Stavitel Václav Havel však už tehdy moudře uvážil, že pobyt na čerstvém pražském popílku není žádná lahoda, a tak střecha zůstala pouhou střechou až do té doby, než ji objevili filmaři. Ještě, že to byla jen ukázka z filmu Dáma s malou nožkou. Doufám, že už tenkrát použili figuríny. Velký sál zahájil činnost v roce 1920 a toto jsou první filmové záběry v něm natočené. Těžko zjistit, co se to tehdy v Lucerně oslavovalo a čemu se připíjelo. Jisté však je, že takovýhle mamutí banket ve velkém sále musel stát pěkný peníz a že to tu tedy nehoduje malý český člověk, jak ostatně dokazuje přítomnost doktora Karla Kramáře, jednoho z předních buržoazních politiků první republiky. Tyhle dámy patří už k jiné významné společnosti. Do náležitého tempa se tu dostává první ples majitelů kin. Těch kin sice v té době nebylo ještě tolik a tudíž ani majitelů, ale film byl nadějným podnikáním a přitahoval kdekoho. Filmaři tedy pronikli ze střechy Lucerny i do velkého sálu. Ale první a snad jediný hraný film se tu natáčel až o hezkou řádku let později. Zahrajme vám skladbu, kterou jsem složil kdysi zde v Praze. Dosud jsem ji nehrál na žádném koncertě. Scénáře Vítězslava Nezvala a na motivy Frimlových melodií natočil režisér Gino Haschler film Za tichých nocí. V hlavních rolích Lída Babková alias Bárová, Karel Heger, Raul Schránil, Karel Haschler a další. Thank you.
tichých nocí, kdy jen měsíc leje své bledé světlo, šerou jízbu moji. Proč jste tak zesmutně? Proč jste tak zesmutně? Já pro vás, pane můj, bych opustila všecko. To srdci mé se děje. Jano, jsem šťastný. Kéž bys byla také trochu šťastná. Já jsem šťastný na celý život. Budete mi někdy hrávat tu píseň, ano. Tolik mi o vás řekla. Jak sedmi krásy strání. A zdá se mi, že zdřím ty tahy známe, že zdřím ty oči. Láska, ta už se toho natropila, zvlášť za tichých nocí, kdy měsíc leje své bledé světlo. Ale pojďme se podívat, co dávají dole. Od roku 1920, kdy byl velký sál otevřen velkým koncertem tehdy populárního orchestru kapelníka Merchanta, se tu vystřídala celá plejáda umělců nejzvučnějších jmen, na které Praha dodnes vzpomíná. Hned v prvním roce tu byla Henny Portenová, slavná filmová herečka, předchůdkyně Gréty Garbo. Roku 1921 byl v Lucerně jeden z nejslavnějších světových dirigentů Arturo Toscanini, jehož podpis je v pamětní knize Lucerny. V témže roce dirigoval v Lucerně Richard Strauss. Vystoupil tu i slavný německý spisovatel a dramatik Gerhard Hauptmann. Přišlo tehdy 6000 lidí, největší návštěva v historii velkého sálu vůbec. Úspěšný první rok byl uzavřen vystoupením prima baleriny moskevského divadla Tamary Karsaviny. Enrico Caruso poslal řediteli Lucerny místo sebe svou vlastnoručně nakreslenou karikaturu. Ucházel se totiž o ruku Emmy Destinové, která jej však odmítla. Zklamaný Caruso pak své koncerty v Praze odřekl. Své zklamání vypsal Emě Kytlové Destinové vlastnoručně v dopise adresovaném do stráže u Třeboně. V listopadu 1922 byl v Lucerně uspořádán literární večer moskevského uměleckého divadla za osobní účastí Konstantina Stanislavského. Několikrát tu vystupovala vídeňská filharmonie se světovými dirigenty Weingartnerem a Kleibrem. Věhlasný filmový herec a milovník Gunnar Tolnes navštívil Lucernu v roce 1925. První a bohužel i poslední koncert nejslavnějšího světového čelisty Pavla Casalse se konal v pražské Lucerně v roce 1926. Velký sál si vyzkoušel i slavný ruský pěvec Šaljapin. Ve 30. roce tu vystoupila Maria Jerica, nejslavnější pěvkyně Spojených států, původem z Kroměříže. Byla slavná, pověrčivá a drahá. Jedno vystoupení 100 000 korun. Profesor Picard přednášel nabité Lucerně o svých letech do stratosféry. Maurice Chevalier způsobil v Praze stejné pozdvižení jako Josefina Bakerová.
Velký sál dokázali naplnit i mistři zápasníci. Frištenský, Lurich, Pinecký a další tu bojovali celý měsíc o titul mistra Evropy 29. Lucerna poskytla přístřeší i lehké múze a známý kabaret v Lucerně si získal oblibu u nejširších vrstev Pražanů. Soutěže. Kdo z řad obecenstva se dovede nejlépe smát? Vítěz odměněn. Za druhé hledáme nové typy. Hereček, krasavice a naivka a herců, milovníka a dareváka pro český film. Soutěže zúčastniti se může každý a bude zdarma vyfotografován. Víno čarná, paprika a sůl, Budapešti života je půl. Na pupičku, když se ptáte, kýra se ven, jak líbáte, tak vám hlapový čak maďarů. Své doby bylo vystoupení orchestru R.A. Dvorského, který dal do Lucerny nastěhovat 10 klavírů. Eduard Kohout, Lída Bárová, Gustav Nezval, Jiřina Štěpničková, Karel Heger, Nataša Golová, Oldřich Nový, Vlasta Burian. Osobní účast předních hvězd našeho filmu byla vždy prvním předpokladem úspěchu každoročních tradičních filmových plesů v Lucerně. Když box, tak v Lucerně. To platilo a platí vlastně dodnes. Nekolný, Hampacher.
Jakš, Hrabák, Miller, Dickast. To byly hvězdy tehdejšího českého profesionálního ringu. V tomto zápase o titul mistra republiky zvítězil Miller nad Hampacherem, který zřejmě už neměl daleko do říše boxerských snů. Koncem druhé světové války začal v Lucerně živý ruch. Jedna z přehlídek našich prvních poválečných úspěchů přivedla do velkého sálu celou řadu pražských podniků, které se tu pochlubily svými výsledky. Válce se také objevily první sovětské soubory písní a tanců i na pódiu pražské Lucerny a sklízely zasloužený obdiv a uznání. Sport se po válce vrací do vyhladovělé Lucerny a to hned senzačním zápasem, ve kterém je dovoleno všechno. Ale úplně všechno. Nocánek, no a už budeme veselí kluci a dáme se na šachy. Nad černobílými políčky šachovnic zasedli ve velkém sále v průběhu let mnozí vynikající světoví šachisté, aby změřili své síly s našimi mistry a velmistry. Člověk naproti mně je sovětský šachový velmistr, bývalý mistr světa Tal. Hraje tu v Lucerně simultánku, je to takové šachové enfant terrible.
Ale vzdáváte, velmistře? Už? No, co se dá dělat? Snad příště budete v lepší formě. Tisícovku slaví naše těleso, tisícovka to je přece sloveso, to je důkaz, že mě cestě vítězné, obecenstvo mělo nervy železné. Já místo k Maximu, k vám přišla na zimu, kde starý strej všechny vrat odprývla, koupil šívla a salpáčky rádu. Tež krále tu lávu a smutnější ho než býval, ten smutný Bolot. Začal si mě něco bývalo, není u nás přišlo do zvyku. Stálo se teď smutkem radost poslavovat, smutkem spát publiku tragiku. Každý u nás rád by uviděl, kdyby smutek byl jen napříděl. A kdyby stará útra stala, která si to dá, celý svět by stále děl. Kocourkovští učitelé dopěli ódu na sebe a tím slavně oslavili své slavné tisící vystoupení. Hledali se ovšem i písničky pro všední den, protože o svátky bylo patrně už postaráno. Tu vítěznou z roku 1957 uvede teď jeden začínající konferenciér. První cenu, která vyšla z hlasování publika, získala píseň Blues pro malého chlapce, jejímiž autory jsou Milan Šmejc a Jaromír Hořec, autor textu, a kterou nám teď znovu zaspívá Vlasta Průchová. Pochmurný zdál, však zátrak se najednou stal a stačil den jediný ve 4 hodiny. Včera se narodil nám chlapeček malý. Už jsme mu jméno předem dali. Věčně si brouká a já ho šťastně poslouchám. Až chlapce nám vyroste muž, což zakrátko stane se už. On jistě se naučí to ze všech nejhezčí, smutné i veselé. Pak jednou půjde rozdávat úsměv lidem všude. Velkým i malým pro radost bude rádem. Chlapeček malý nám ovšem vyrostl, zesílil a získal první zkušenosti. Určitě se nám nestratí. Opravdu se nestratili. Naopak zahájili nejslavnější éru našeho boxu. Rozjeli se do světa a vrátili se pokryti olympijskými vavříny, medailemi a tituly. Zachara, Němec, Němeček, Torma. To jsou jména, na která ani Lucerna nezapomene. Sport, ale i typicky ženské zájmy často ovládly Lucernu. Móda, ta se tady vydováděla. Ta
Móda totiž dovede udeřit naprosto nečekaně a záludně. Za ta léta viděla Lucerna linie střídmé i bujné, oblé i hranaté, do zvonu i do pytle, nabírané i podebrané, vypasované i vypasené, útočné i rezervované, úderné i uhozené, proštíhlé i obézní, pro mladé i pro ještě poměrně mladé. Viděla několikrát sukně dlouhé, několikrát krátké, párkrát krátkodlouhé a jednou dlouhokrátké. A když se všechno jakž tak uklidní, přijde nový úder. Takový je život. Módě neunikne nic, co je vidět na povrchu lidského těla. Vlasy, kadeře, lokny, čtice, kudrny, čupřiny. To je materiál, se kterým se dají dělat opravdové zázraky. Možná, že si myslíte, že mám ránu, ale velká rána, neboli big beat, teprve přichází. Pavel Bobek! Oh my love, oh my kissing, you don't know what you've been in a store. Oh my love, I've been waiting tonight for the vino. It's been a boy, oh my love, I've been waiting for the vino. I wanna be with my baby tonight. Oh my love, oh my kissing, you don't know what you've been a miss, oh boy. Oh, you're with me, oh boy. Jak mě tam nahoře slyšíte? Výborně, ale tady není slyšet. Jak mě tam nahoře slyšíte? Já nevím, co pořád chce, ale až dospívá, tak dáme šanci mladým. Šance pro vás. To je vlastně šance pro ty, kdož mají dost odvahy a sebevědomí. Předvést tady v Lucerně 3000 kritických diváků vlastní modely šatu nebo dokonce plavek, to opravdu není nic pro zbabělce.
Vystoupení ve velkém sále pražské Lucerny bylo často důležitým stupínkem na cestě za úspěchem a uznáním pro začínající talenty. Lucernou prošli i Smetáčkovci. Před 12 lety hrají blues pro Jaroslava Ješka. Když jste chodili do školy. Jak to víte? Jak to víte, že jsem měl špatnou? Tak a teď se na dálku omlouvám, pospíchám, slyším totiž lokálku, napětím nedýchám. Dneska jeden naposledy a pak jí prej vymění a mě zejtra božení Izabelo. Karel Gott mnohokrát s úspěchem vyzkoušel akustiku zdejšího sálu. Božení se filmaři pokusili navázat na tradici velkých filmových plesů, na něž Pražané přicházeli přivonět k filmové slávě. Ela Šárková, Jaroslav Marvan, Miloš Nesvadba, Eman Fiala, Gustav Nezval, Zdeněk Dítě, Felix Lebré, Alena Krojcmanová, František Filipovský, Rudolf Dale. Pražská Lucerna hostila mnoho znamenitých souborů tanečních, pěveckých, hudebních, artistických i jiných, které k nám přijížděly i z dalekého zahraničí. Pražané přijímali jejich výkony vždy se zájmem, sympatiemi a s úctou ke kulturním tradicím jiných národů. Soubor Katy Fodeby z Guineje.
soubor Sándora Lakatoše z Maďarska. Lidový tanec rybářů La Bamba, Mexiko. Vojenský soubor černomorského námořnictva. Slovenský lidový umělecký kolektiv. Braziliana, Karneval v Rio. Za chvilku začíná zkouška na závěrečný galakoncert našeho filmu. Zkouší paní Rita Reis, ale hlavně od ní zkouší pořadatelé. Is this your shop?
Mikrofon, pravděpodobně zanesený tlustou vrstvou decibelů, je rychle vyměněn a zkouška může pokračovat. Listen to the wind and say that lover sing to ease my heart of breaking and make it home. Well, up to the night to hide a starry light so no one will find me silent. Paní Rita Reis z Holandska zahájila náš mimořádný a ještě nikdy neuskutečněný gala večer světových hvězd, které spolu ještě nikdy nevystupovaly a také už spolu nikdy na jednom večeru nevystoupí. Mr. Acker Bill! Gerald! Round and round and round.
Madame Lucien Boyer. Si l'on ne croit pas nos chimères, le chagrin est vite apaisé. Et se console d'un baiser du cœur, on guérit la blessure par un serment. Il leur a su. Signorina Rita Pavone. Quand il est mort, le poète. Quand il est mort, le poète. Tout, ses amis. Et deux.
ça que l'on trouve un et deux et down, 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 ce grand chant. Old Sechmo, Mr. Louis Armstrong. That's a beautiful one coming up here now. I found my thrill on Blueberry Hill. On Blueberry Hill, when I found you, the moon stood still on Blueberry Hill, and it was an my dream come true. The willows play love's sweet melody, and all of those vows we made were never to be. Though we were part, you part of me still. Oh, you were my thrill on Baby. We'll see what we will see. I'll bring my horn with me. I'll be with you where the berries are blue. Yes, each afternoon we'll go. Yes, higher than the moon we'll go, to our wedding in June we'll go. Baba do ti ba ti zabe baba de, doing the willow's play. Yes, love's sweet melody. And all of these vows we made, baby, were never to be. Though we were bought, yes, you part of me still. You were my thrill. Yes, Blueberry Hill. But don't say, Papa, the chief baby, Papa, da, da, yeah.